Čau lidi, na kanálu Avira. Dnes se chci ještě s váma pobavit o tom, co se dělo vlastně v noci, co se mě dělo, když jsem, když jsem uh, přestával tedy kouřiti a co se dělo mému tělu v noci. Je to určitě návaznosti na to, že jsem odbourával další závislost, a to tedy závislost na nikotinu. A znamenalo to to, že jsem propotil skrz naskrz, skrz naskrz, celou mojí deku. Skrz naskrz. To bylo neskutečný, že tak mokrý, mokrý tričko, jako jsem měl, tak jsem měl třeba po tom, co zemral půl hodiny, opravdu ostrý zápas. Opravdu tak strašně jsem se potil, že jsem to tričko musel sundat, otřít si a vlastně musel jsem vyměnit i deku, protože byla tak strašně prochcená. Nechápu, čím to je, pokud to někdo víte, Čím to je, že jsem se tak strašně začal dneska potit? Je to určitě v závislosti na tom, že to tělo nedostalo nikotin, to stoprocentně. Ale proč se tady to děje, to nedokážu si vysvětlit, protože takhle jsem se potil na začátku, když jsem, když jsem uh, přestával chlastat, ale usnul jsem. jakoby. Na začátku, když přestáváte chlastat a neusnete, tak se nemůžete spotit, ale v tu chvíli, kdy třeba třetí, čtvrtý den, přestáváte chlastat a usnete, tak v tu chvíli se takhle potíte. Takže dneska se mi to stalo vlastně z 9. na 10. den, když jsem ale byl tak strašně spocený, že jsem absolutně nechápal, že jsem takhle spocený. Absolutně mi to nedocvakávalo, co se děje. Takže jsem opravdu musel vyměnit jak pološtář, tak jsem musel vyměnit deku, tak jsem musel prostě sundat si tričko, protože to bylo naprosto prochcený. A, a na celým mým na celém mým ksichtě uh, byla prostě voda, moč nebo pot, jak chcete. Takže jsem to takhle utřel, vyměnil jsem v deku, vyměnil jsem, uh, vyměnil jsem polštář, zašel jsem znovu spát. A znovu jsem v klidu usnul a znovu jsem usnul, pak jsem se probudil někdy v pět hodin. A ještě v těch pět hodin jsem ještě v klidu usnul. Takže sice na třikrát, ale naspal jsem třeba 9 hodin dneska. Což je povznášející poc pocit a třeba v okolo těch prvních čtyři hodiny já, já jsem plný energie a vyrovnaný člověk a stoprocentně jsem si jistý, že, že ten nikotin rozhazuje i vás ve vnitř, stoprocentně. Protože já teď jsem si sám sebou naprosto jistý a když jsem včera nebo před, čírem, před čírem vlastně kouřil, tak jsem měl problém, jakoby, trošku jsem se bál jít na ulici a trošku jsem, trošku jsem měl problém s tím kontaktovat neznámý lidi třeba, nebo uh, jít něco koupit, kde bylo hodně lidí. Tak tenhle problém odešel v tu chvíli, kdy jsem zahodil ty cigarety. Dneska uh, tedy desátý den mé abstinence a druhý den abstinence na cigárech. A vlastně když si to takhle povím, že vlastně nekouřím. Jsem na ten stav sice zvyklý, já nejsem nějaký náruživý kuřák, ale bylo to tři týdny, co jsem chlastal, nebo dva a půl týdne, co jsem chlastal, každý den jsem udělal třeba krapku, tak uh, někde jsem slyšel takový hlasy, že, že návaz, teda závislost začíná někdy od čtvrtého dne taky, co uh, vy kouzíte, co kouzíte, stabilně. Takže závislý jsem na nikotinu určitě byl, to jsem chtěl hlavně říct, že jsem závislý určitě byl. I to tělo se teďka brání tím, že potí. Se, se nějakým způsobem šíleně potí. V noci nevím, jak to bude dneska. Dneska jdu večer na turnaj. A jsem zhradavý, jak se mi bude spát. Nicméně zítra se hlídám dády na celý den. Pozítří taky to bude extrémně náročný. A pozítří jdu taky ještě na noční turnaj. Což mm, mě a zrovna je těší ty noční turné, protože rozhazují ten režim, který teď se mi nějakým způsobem stabilizuje, ale od 15.5. se noční turné zruší a začne svoboda a bude mít tolik práce, že a budeme mít dostatek peněz, si myslím. Takže takhle to bylo všechno. Chtěl jsem říct, že nikotin je odporná závislost, která vás vlastně. Zabíjí, zabíjí, vás pomalinku, ale jistě je vlastně nevyhnutelný, že vás časem zabije a to, jak to zatěžuje všechny vnitřní orgány, je, je naprosto zbytečný. Ale se soucítím s každým kuřákem a mám ze sebe obrovskou radost, že už druhý den nekouřím. Ale třeba je to, jsou tady spouštěče, samozřejmě jsou tady spouštěče, kdy jdu se psem a řeknu si, já tak půjdu, dám si cího a bude to dobrý ale teď mi pája třeba řekne, jdi se psem a mě tam skočí ta myšlenka, říkám si, jo, půjdu, dám si cigo, ale nakonec si řeknu vlastně, jo, já nekouřím, jo, tak ne, nepůjdu, nedám si cigo, ale už jsem nechce ani s tím psem moc. Což vlastně samo o sobě cigareta je úžasný koncept odměny. Je to skvělý, kon, skvělý koncept, že jednou třeba za hodinu si dáte cigo jako odměnu za práci, kterou, kterou uděláte. Jakoby. Takže takhle konceptuálně je to skvěle vymyšlený, že vlastně každou hodinu za uvedenou práci si se odměníte tím cigárem, těch pět minut uh, pro tu mysl, aby se uklidnila od té práce a pět minut na tu hlavu, aby prostě myslelo na něco jiného, než na tu práci. Takže ten konceptuálně je to úžasně udělaný a hodí se to pro lidi, co pracují třeba uh, na počítači nebo tak, nebo opravdu si udělají svoji administraci hodinu, pak za hodinu si jdou zakouřit a jsou jak kdyby znova připravený na to pracovat. Koncept je to úžasný. Cigareta. A mě, já jsem to takhle dělal a říkám si, co tam dáme místo toho. Určitě tam musí být nějaká substituce, aby to fungovalo delší dobu. Takže, <hým> takže si dám třeba žejkačku. <hým> Nebo tak. Teď žvejkám zrovna. Díky lidi, že na to koukáte. Dneska jsem byl ve svatém Janu. Podívejte se na to, to je úžas, úžasný a zajímavý místo. Podívejte se na tu kryptu. To je vlastně to nejzajímavější na celém tom svatém Janu. Krypta a to, ta jeskyně toho svatého Jana. A uh, pak vlastně i výšlap nahoru je zajímavý. Díky, že na to koukáte, mějte se fajn. Tady to přidávám hned. A zítra pokračujeme.